Ahoj, jmenuji se Petr Juračka a vítám tě u videa o pokročilých nastaveních elektroniky naší vědecké stavebnice Albilab. To znamená, že pokud se díváš na tohle video, nejspíš už máš postavenou svoji vlastní vědeckou stanici a řídící desku zapojenou do LED kruhu. Pakliže ne, koukni se na naše video Albilab, sestavení a základní nastavení. Odkaz najdeš tady pod videem. Tak a jdeme na to. Nejprve si zkontrolujeme nastavení LED modulu. Každý LED modul má na sobě dva přepínače, +1 a +2. Ty je potřeba nastavit podle počtu zapojených LED kruhů. Elektronika počítá automaticky s jedním kruhem. V návodu na straně 52 najdeš přehlednou tabulku, ze které vyčteš, na jaké číslo LED moduly přepnal. Tak například, pokud máme zapojené 3 LED kruhy, tak jedničkový přepínač nastavíme na 0 a dvojkový přepínač nastavíme na 2. A proč? Elektrickými obvody protéká určité množství elektrické energie a pak, když to nastavíme špatně, výrazně tím zkrátíme životnost našich LED modulů. Elektronika se ovládá 5 tlačítky, které najdeš v pravém horním rohu řídící desky. Zmáčknutím pravého tlačítka se dostaneme do menu. Začneme nastavením jazyka, abychom si s deskou dobře rozuměli. Pro pohyb v menu dolů a nahoru se používá dolní a horní tlačítko v rohu řídící desky. To mně přijde logický. Najdeme na sekci Settings a potvrdíme prostředním tlačítkem. Jsme v nastavení. Tady najdeme sekci Language, píše se to Language, a opět potvrdíme prostředním tlačítkem. No a teď klikneme na češtinu a jsme zase venku v nastavení. Vidíme, že se nám jazyk ještě nezměnil. To proto, že musíme celou elektroniku restartovat. To uděláme tlačítkem, které se nachází na řídící desce vlevo dole s označením RST jako restart. Řídící deska se nám restartovala a my na displeji opět vidíme úvodní obrazovku. Jdeme znovu do menu a čeština je na světě. A nyní si můžeme přečíst, jaké všechny sekce můžeme nastavovat. Jsou tu vývojová fáze rostliny, automatizace, senzory, akční člen, nastavení a informace o aplikaci. Jako poslední je položka domů, která nás vrátí na úvodní obrazovku. No tak super! Světlo, které rostliny absorbují, je složeno ze spekter různých barev, které mají různý vliv na jejich růst. Optimalizací zastoupení těchto spekter a taky délky světla můžeme významně ovlivnit vývoj naší rostlinky. Jak jsme si ukázali v předchozím videu, intenzitu jednotlivých barev a délku svícení můžeme nastavit manuálně pomocí trimmeru. Můžeme si to však usnadnit a využít nastavení, které odpovídá jednotlivým fázím růstu rostliny. Najdeme do menu a klikneme na sekci Vývojová fáze rostliny. Zde máme v nabídce všechny fáze růstu. Klíčení, vegetativní fáze, květenství a tvorba plodu. Vybereme si tu, která zrovna u naší rostlinky probíhá. Vrátíme se zpátky domů, tím domů myslím v menu, doma už asi jste, a na displeji vidíme nastavení intenzity jednotlivých barev a délky svícení, které odpovídají vybrané fázi. Zelená ikonka pod obloukovým indikátorem nám signalizuje, o jakou fázi se jedná. Pokud chci zpátky na manuální nastavení těchto hodnot, najedu opět do menu a do vývojové fáze rostliny a vyberu si z nabídky ruční nastavení. No a už si zase můžu hrát s trimmery a nastavovat všechno podle sebe. A jdeme dál. V menu dále vidíme automatizace, senzory a akční člen. K tomuto nastavení budeme potřebovat dokoupit komponenty, které nejsou součástí základní sady. Jedná se o již zmíněné senzory a akční členy. Mezi senzory patří senzor vlhkosti půdy, senzor teploty a senzor nízké úrovně hladiny vody, aneb hladinový spínač. A jako akční člen můžeme v současné době využít vodní čerpadlo a větráček. Senzor vždycky snímá sledovanou hodnotu, v tomhle případě třeba teplotu, a akční člen už koná, jakože v tomhle případě třeba spustí větráček, když už je naší kytičce moc teplo. Tak se pojďme podívat, jak ty akční členy a senzory správně nastavit. Nejprve je potřeba komponenty připojit k hlavní elektronice a nakonfigurovat. Senzory se připojí buď do těchto 6 trojpinů, nebo do 40 černých konektorů. To záleží na druhu zapojení konkrétního senzoru. My si pro názorný příklad vezmeme senzor vlhkosti půdy a připojíme ho na první trojpin s číslem 9. Najdeme do menu na sekci Senzory. Vybereme senzor vlhkosti půdy a klikneme na Žádný, protože zatím žádný zastavený nemáme. Klikneme na vlhkost půdy a vybereme zde ikonku se zapojením. Najdeme číslo odpovídající našemu trojpinu, tedy GPIO 9, a klikneme.
Nyní máme náš senzor zapojený. Vrátíme se na hlavní obrazovku a vidíme, že se nám v horní části objevila nová ikonka. Ikonka vlhkosti. Pojďme to vyzkoušet. Co se stane, když ji dáme do sklenice s vodou? Tada, funguje! Při pokusu s rostlinkou budeme mít senzor vlhkosti samozřejmě zabořený do hlíny. Tada! A to tak, aby byla zemina pod touto čarou. Pak už jen hlídáme úroveň vlhkosti. A pokud nám klesne pod 80%, rostlinku zalijeme. Pro přesnější měření si můžeme náš senzor nakalibrovat. A to třeba tak, že ho zapíchneme do suché hlíny a v nastavení najedeme na sekci kalibrace. Tady vybereme slider sucho a stiskneme prostřední tlačítko. V tuto chvíli se načte minimální hodnota vlhkosti, kterou bude senzor měřit. To samé provedeme pro vlhkou hlínu nebo sklenku vody. Najedeme na slider vlhko a stiskneme prostřední tlačítko. A je to! Máme hotovou kalibraci pro naši konkrétní rostlinku. Tak to byl senzor vlhkosti. Pro názornou ukázku zapojení akčního členu použijeme již zmíněný větráček. Akční členy se zapojí do konektoru v dolní části řídící desky. My větráček připojíme třeba do Out 2. Opět najedeme do menu, tentokrát do sekce akční člen a klikneme na větrák. Vybereme náš konektor OUT2 a vrátíme se zpět na úvodní obrazovku. V její horní části se objevila ikonka větráčku. Větráček spustíme manuálně, a to zmáčknutím dolního tlačítka na ovládání řídící desky. A už to frčí. Tím samým tlačítkem větrák opět vypneme. Kdybychom měli zapojené čerpadlo, tak pro jeho manuální zapnutí a vypnutí zmáčkneme horní tlačítko. Tak to byly senzory a akční členy. Nyní se ale dostáváme k automatizaci. V našem laboratorním skleníku si totiž můžeme nastavit automatické zalévání. A to znamená, že rostlinka se nám bude zalévat sama. A přitom máme dvě možnosti. První možnost je, že u vodní pumpy nastavíme periodu jejího spínání. Například, že se nám rostlinka bude automaticky zalévat jednou za 3 dny. Ve druhé možnosti se vodní pumpa aktivuje při poklesu vlhkosti půdy pod určitou hladinu, a to díky propojení se senzorem vlhkosti. Obě možnosti si ukážeme na vzorovém pokusu. Tak jdeme na to! Do kelímku nasypeme hlínu a semínka huseníčku. Připojíme LED kruhy k elektronice pomocí 6 párů propojovacích vodičů. Dejme pozor, ať u zapojení nepopleteme barvy. A pamatujme, že barevný vodič vždy zapojujeme na plus a bílý na minus. Jelikož máme celkem 3 LED kruhy, 2 nad rostlinkou a 1 nevylomený na řídící desce, pak musíme na LED modulech nastavit jedničkový přepínač na 0 a dvojkový přepínač na 2. Do hlíny vložíme senzor vlhkosti tak, aby byla zemina pod touto čarou. Senzor zapojíme do jednoho ze 6 konektorů vlevo nahoře na řídící desce. Žlutý kabel na žlutý pin, červený kabel na červený a černý, hádejte, na černý. Nastavíme senzor vlhkosti půdy, menu, senzory, vlhkost půdy. Žádný, vlhkost půdy a zapojení GPIO 9. Potvrdíme položkou Nastav. Dále zapojíme senzor nízké úrovně hladiny vody, třeba na konektor 20. A opět v menu nastavíme senzory, hladinový spínač, žádný, hladinový spínač nízkého stavu vody a vybereme zapojení GPIO 20. Potvrdíme položkou Nastav. Připravíme si nádobu s vodou a hladinový spínač do ní vložíme. Do vody zároveň ponoříme i vodní čerpadlo. To připojíme na jeden z konektorů vlevo dole na řídící desce, třeba OUT1. Najedeme opět do menu, akční člen, čerpadlo OUT1 a je to. Na hlavní obrazovce se nám objevily 3 ikonky, senzor nízké úrovně hladiny vody, čerpadlo a senzor vlhkosti. Nyní si pojďme nastavit automatizaci zalévání. Najedeme do menu, automatizace, zavlažování. Dáme povolit. Díky tomu se nám níže objevilo několik možností nastavení. Délka čerpání, třeba 2 sekundy, každých 23 hodin. To znamená, že každých 23 hodin od tohoto okamžiku se spustí čerpadlo a samo bude rostlinku zalévat po dobu 2 sekund. A nebo aktivujeme v nastavení i položku vlhkosti.
Délku čerpání necháme, interval 23 hodin taky a zde si nastavíme podmínku vlhkosti třeba na 80%. To znamená, že zalévání bude probíhat 2 sekundy každých 23 hodin, ale jen pokud bude vlhkost nižší než 80%. Potvrdíme nastav. Samozřejmě nesmíme zapomenout na nastavení vývojové fáze rostliny. Vybereme fázi klíčení. Nebo, pokud preferujeme manuální režim, nastavíme délku a intenzitu svícení pomocí trimmeru. Tak a je to, máme všechno nastavené. Teď už stačí jenom náš laboratorní skleník spustit. Cože? Žádná voda neteče? Samozřejmě, vždyť jsme si nastavili zalévání každých 23 hodin. Tedy 23 hodin od okamžiku, kdy jsme náš laboratorní skleník spustili. Teďka máme 10 dopoledne, to znamená, že zítra v 9 ráno, pakliže bude vlhkost nižší než 80%, se poprvé spustí naše automatické zalévání. Tak já si dám budíka, na to si počkám. Abych to neprošvihnul, to je velký moment. Čerpadlo můžeme samozřejmě spustit i vypnout manuálně. A to horním tlačítkem na ovládání řídící desky. Tak paráda, o rostlinku je postaráno a my už ji můžeme jenom pozorovat a naše poznatky pečlivě zapisovat do vědeckého deníku. Nastavení naší laboratoře můžeme ale taky pozorovat v počítači, anebo v telefonu, a to díky Wi-Fi. Naše sestava totiž obsahuje Wi-Fi modul, který umožňuje hned 2 typy připojení. Pojďme se na to podívat. Najdeme do menu, nastavení a Wi-Fi. Objeví se nám možnost přístupový bod nebo připojit k Wi-Fi. U přístupového bodu bude zdrojem signálu samotná řídící deska. V druhém případě se k ní připojíme pomocí naší domácí sítě. Pojďme se podívat v obou případech, jak na to. V první možnosti vybereme přístupový bod a klikneme na Nastav. V počítači nebo chytrém telefonu se nám o Wi-Fi připojení objeví dostupná síť Albilab. Připojíme se k ní. Heslo najdete na obrazovce Přístupový bod. Nyní jsme bez přístupu k internetu, za to se ale můžeme připojit do nastavení Albilab. Do adresního řádku prohlížeče zadáme albilab.local, psáno local, a dostaneme se do webového rozhraní. Zde můžeme sledovat informace o fázi růstu, měření senzorů, nastavení zalévání, záření a kontrolovat celkový průběh našeho pokusu. Nastavení intenzity světla zde vidíme v procentech, což se nám u některých pokusů bude hodit. V záložce Settings lze nastavit přístupové údaje pro druhou možnost připojení, a to přes domácí síť. Název naší sítě zadáme do řádku SSID a její heslo do řádku Password, jakože heslo. Klikneme na tlačítko Change Wi-Fi and AP Settings. V nastavení řídící desky znovu najedeme na Wi-Fi a vybereme tentokrát možnost Připojit k Wi-Fi. Zde se nám objeví nastavení naší domácí sítě. Klikneme na Nastav. Nyní máme do domácí sítě připojenou jak řídící desku Albilab, tak počítač nebo telefon. Do adresního řádku prohlížeče napíšeme opět albilab.local a jsme znovu na webovém rozhraní Albilab. Výhodou této druhé možnosti připojení je, že v nastavení lze vidět případnou aktualizaci firmwareu a rovnou si ji tak můžeme stáhnout. A taky jsme neustále připojeni k internetu, což se vždycky hodí. Nastavení Albilabu se neustále vyvíjí a v blízké budoucnosti jej bude možné kontrolovat i na dálku. To znamená třeba přes telefon na výletě s kámošema nebo v kině na večeři, ale to je trochu neslušný. V takovém případě se podívám, aha, došla mi voda na zalévání. Zavolám rodičům, hlavně ne brácha, ségra, ty jsou nespolehliví, a řeknu: mami, tati, došla mi voda, prosím, dolejte ji. Oni dolejou a experiment může dál pokračovat. Vyrábí se neustále nové a nové senzory, čímž se možnosti Albilabu neustále rozšiřují. Proto sleduj stránky albilab.cz a nenech si nic ujít.